Strana 41, cvičení 3b. Přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte na milimetrový papír. Může se stát, že milimetrový papír nemáte, tak můžete rýsovat i na tečkovaný papír, protože má 1 cm vzdálené tečky, vodorovně a svisle, a to nám tady vyhovuje. Protože máme, sestrojte soustavu souřadnic, ve které bude jeden dílek na obou osách velký 1 cm. Tak takže my si tu soustavu uděláme ne na milimetrovém, ale na tečkovaném papíře. Tak, vezmeme si pravítko, najdeme si řadu teček, možná, že se nám to bude dělat ještě lépe než na tom milimetrovém. Tak, a teďka ještě. Tohle byla osa x, ještě osa y. Tak, osy. Popíšeme x a y, označíme dílky 1, 2, tak. A tady se to také dělá hezky, protože tam ty tečky jsou vidět. Popíšeme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ještě svisle tady, tady, tady. Tak. 1, 2. Tři, čtyři, pět, šest, sedm, tak. Soustava souřadnic připravená. Narýsujte do ní čtverec KLMN, když znáte polohu průsečíku úhlopříček S, průsečíku úhlo S, a polohu jednoho vrcholu čtverce. Takže ten průsečík úhlopříček S má. 5, 4 jsou v řadnice. 5, 4, takže tady. S. A ten vrchol K7, 6. 7, 6 tady. No a z toho já mu mám zcestrojit, narýsovat čtverec K. Tak, co teďka vím? Že tohle je vrchol a tohle je střed. Úhlopříček, ten průsečík. Takže to je půlka. 1, 2, takže na druhou stranu taky 1, 2. 1, 2. Už mám bod K, L, M, dejme tomu M. No a teďka se to půlí, takže kdyby byly kolmé, a má to být čtverec, takže tady bude další vrchol. 1, 2, 3, 4, je to kolmé. 1, 2, 3, 4, dobře. A tady bude taky další vrchol. K, L, M, N. Tak a nyní dorýsujeme, takže jedna, tady jedna strana M, N, ještě si vzít tušku, tak, protilehlá kolma L, K, neboli K, L, tak a teďka ty svislé, tak. Jedna dvojice LM a druhá dvojice KN. Tak, já si myslím, že hotovo. Možná, že se nám to dělalo i na tom tečkovaném papíře lépe než na tom milimetr, milimetrovém. Srovnáme, tak, tady ještě rysovali tu úhlo příčku, no a jinak N72 a L 3, 6. Tak to ještě zkontroluji. 7, 2 a tady L má 3, 6. Souřadnice. Bezvadný. Tak, teď už si můžete jenom vybírat, jestli budete rýsovat na milimetrový papír anebo i na tečkovaný papír.